Na velké ceně města Přešnice jsme odstartovali za podvodní řádný nádor. Jsou závodnice narozené v letech 2005 a 2006. Vedou dva malé okruhy, které tak jako v kluci před chvíli. Čili 2 km po asfaltových předních po právě do sepečka. Dávaj hezky, krásně, v pohodě, máš čas, v klidu. Výborně, makej, to dáš. Jeď, Áďo, jeď. Vy za horu. Holky, šup, to dáš. Dobrý. Zaci, musíš dát za tebou. A zaber. A za ní. Burlovka, když malá, výborně, Terezo. Stoupni si. Terezo, hezky jdeš, čup, a už to zlom, čup. Já mám židu, pravou rukou. Číslo 235, Daniela Radová jako první vod. Tak, na druhém místě se startovním číslem 151 Adéla Kotlíková. A na třetím místě se startovním číslem 145 Nikola Hodlová. A se startovním číslem 192 poté, co dojedou poslední závodnice z kategorie žákyně nábor, které samozřejmě odmítnou.